Jeronýme? Ne. Chci na rande s holkou. Opravdu s holkou? S kým jiným bych měl randit? No, já nevím. Co nevíš? Je ti 15 a doteď si o holky zájem nejevil. No a co? Nosíš úzký džíny, na hlavě máš víc gelu než vlasů. Ty jsi smyslel, že jsem... A docela přehnaně dbáš o svou pleť. Ty jsi celou dobu myslel, že jsem gay. Člověk, co má problém hovořit s dívkami? Jo. Krok první, najděte cíl. Tak co bys si představoval? Má být blond, brunet, z Česka, nebo snad něco exotičtějšího? Brunet vlasy by byly super, a kdyby byla z Česka, bylo by to nejlepší. OK, máš to domluvený. Vybíral jsem přesně podle tvého vkusu. Hnědovlasý Tomáš z Pardubic má zítra čas a moc se na tebe těší. Počkej, co, Tomáš? Vždyť já jsem ti říkal, že přece nejsem na kluky. To si děláš prde! Krok druhý, vyberte outfit. Dobře, to s tím Tomášem byla jenom sranda. Domluvil jsem ti na zítřek jednu krásnou samičku, už jsem ti o ní jednou vyprávěl. Máš představu o outfitu na zí... Tra... No, říkal jsi, že ráda včelaří, tak tohle je oblek na včelaření. Je to fakt super, protože tady máš síťku, takže se k tobě ty včely nedostanou a nemůžeš dostat žádlo. Říkal jsem ti, že skvěle vaří, ne včelaří. Krok třetí, naučte se lichotit. Lichocení, holce, je základ úspěchu. Pochválí oči, úsměv, vlasy. Máš moc hezké včely. Můžeš si to prosím tě sundat? A co máš furt s těma včelama, ty kuse kastrolu? To je jako nějaká tvoje uchylka nebo co? Krok čtvrtý, čas na rande. Doslova čas. V kolik se s ní sejdeš? Ve 4 odpoledne. A v kolik budeš na místě? Ve 4 ráno. Kolem parku, kde se bude naše schůzka odehrávat, budu mít 10 chlapů, kteří zařídí, aby naše rande nic nerušilo. Jsem na tebe pyšný. Krok pátý, do akce. Pozdrav je! No tak pozdrav je, ty vemeno! Ahoj! Nazdar! Zeptej se jí, jak se má! Jak se máš? Fajn. Tak jo, hele! Trvá ti to hrozně... Do prkínka, polil jsem si telefon! Prosím tě! Zachovej klid, to dáš! Hlavně se jí hned neptej, jestli s tebou bude chodit! Šéfe, já vám vůbec nerozumím! Zachovej klid! Hlavně... Jestli s tebou bude chodit! Skutečně? Ano, skutečně je mi fajn. Tak jo. Budeš se mnou chodit? Co? Ne! Jsem Dana a mám 3 děti. To je uchyl tohleto. No, to šlo docela dobře, ne? Hele, na takový věci nesmíš spěchat. Nemůžeš hned čekat, že se tu začne procházet tvá vyvolená. Ahoj Tomáši, nechtěl bys dneska jít na večeři?